píšou úplně jako verečko. Jani Makej. Kaťu vyloučil? Za ocasek vyloučil Kaťu. A boha. Cože? Za veselý ocasek letíme. Jo, a kdo to byl? Kaťa. Ona vyhrává docela smlouvy. Taky veselý ocásek, ale ten poslední. Já to budu uhoněná vůbec. A zase aspoň to potom objektivnější, že někdo to posoudí. Ten Výroš na tom Slovensku dělal nejdříve, rozdal čísla, potom teprve seděl na psi a dělal posudky. To mě úplně překvapilo. Jedno kolečko. Rozhodil pořadí, potom ke mně ke stolu, jo, a teprve se díval na postavení toho psa a dělal posudky. A to jsem zažila taky poprvé, říkám, ta Nitra tentokrát byla oba dva divná. No není nám doma dobře. Jak to má? To pořadí, nebo co má teď?